rád, že takový rychlíci, jako by se tady takhle sešli. Já začnu asi tak, jestli to umíte dobře všichni, to je úplně bez debaty. Ale jenom hodně dobře umí Vašek, to je taky bez debaty. To se nemusím ani říkat. Ale to, co se budeme povídat, je příprava. Bez toho to nejde. U aut. A kdo byl, tak bude takový skromnější, nebude se jeden hlásit, i když je pak poměrně obrovská na konci kurzu. Tak pan Bětvě Leci už se zase mám. Má 286 koní, to máte hroznou radost. To je pěkný výkon. Kolik mají výkon ty brzdy na to přijedete? A ze stovky na nulu. Bude to méně než 5 sekund, nebo víc? Tady to přeženeš a nemíš to úplně a to už bude úplně takhle a neubereš ten plyn, pomalu bude zadek už víc vepředu a ty budeš mít plný kontra, neubereš ten plyn, tak to od toho se doma nejde. To potvrzuje promyslí, co jestli tady nebo v té sosnový ty drifty, že jo, tak tam to vidíš, jak už se budeš plyn, tak tam to vidíš, jo. Aby se vrádi na pražské sprintu třeba, jo, tlačilo ven, naprosto správně. Když už to překejíme o nějakých 10 stupňů, chce to trpělivo, ale kdyby se to dalo měřit tu chvíličku, tak brzdná účinnost je menší, než je při rovný fork. Ale to auto si dotočíte. Protože u toho vašeho sportu nikdy nevíte, jak ta zatáčka bude vypadat při průjezdu, protože jste sice ji napsali, připravili, ale může tam být chvíličku jiný povrch, malý povrch. Opět zvykle narážím. Však také začne chodit okolo toho, okolo té Fabie, tak mi to jde teda stýdry, kdež, lebo jsem pro věci Fabii. Ale poslední, to není autem, to je rukama. Myslím tady, mě úžasně překvapila jedna věc v Moskvě při akci Audi, měli tam opravdu kvalitní simulátor. Hele, ta fáze té jízdy je vždycky nějakým způsobem rozdělená. Ale vidíte to a dostáváte se do místa a jednou mi papa zlojel, Tomáše, a jsme 2,5 metra do té díry. Dneska by se zabili ty závodníci tam, to by neustoupili. Tak to bylo jak hrvý. Ale tady to bylo správně bez retardéru. Ale my jsme měli školu, byl otevřený retardér. A jestli tam Porsche, nejsem blbej, budu řadit obráceně. 10 minut jsem měl, řadil jsem obráceně, hrozně se mi to líbilo, jsem říkal, super, Fedej, telefon, začal jsem telefonovat, zatáčel jsem tě tam. Spojka, 5, pouštím spojku. Budete dávat mi nějaký meziplyn mezi tím? Thank you.
zatáčky. Uděláš znovu tak zatáčky. A nebyl na tu silnici tam nic vidět. A když se všichni zatáčeli, půl ty silnice a ten pravý hodně. Přidávat, vole, ty přidáváš. No to bylo strašný, to jede tak strašně to auto. Že se kouří jak z lokomotivy z toho. Měli jsme jít 105 kamar. Chceš tam díru? Hele.